42. Tall. To nebudu říkat. To nebudu říkat. Jestli dělám s naší spolužečkou. To už si domyslete. Já. No, tady. To je už tam, ne? Krásně tady učení. Haló? Vlodňa. Vlodňa. Hej, tak to bude na záchodový bod. Pikachu. Byl jednoveden člověk. Zajímavé. To je velmi, velmi to. Tady ta holka, jo. To je ona. Koukejte se, ale potichu. Tady se nevidíte. Hodina mě skočí. Opravdu měl by zajímavý animovaný film. No. Nějaká paní tam štípala kok a tam chtěla sexuální hránky provádět. Pak tam chtěla něco dělat já. Jo, já nejsem tak. Byl ten tán s tím. Když jsme mít zóbu dojít, já. Ne. A s píčou se končíme, takže čus!